Dobrý den, vítejte u videí o misích v extrémní jízdě. Možná jste si všimli, že se po Salaryho baru válí lístečky se vzkazy. Nejdříve jeden, posléze se objeví i další. Drahý příteli, ještě nějakou dobu pozoruj. Máš zdravého ducha, bla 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 bla. Chceš se dozvědět víc, vydej se na nejzápadnější bod Malé Itálie a jdi za zvukem zvonění. Zkrátka, najděte nejzápadnější telefonní budku v Malé Itálii. Konkrétně zde. Úkol je dovést auto Crazy Horse přes celé město bez nabourání. S tím mohou mít jistí hráči veliký problém. Sledujte, jde to velice snadno. Toto je jeden z mála případů, kdy vám poradím držet se předem určené trasy. Maximálně můžete jít přes Chinatown na Terranova Bridge. Ale tato trasa je zcela vyhovující. Akorát v Holburku si to můžete zkrátit přes chodník, kde dříve jezdila nadzemka. Dejte pozor, Crazy Horse při akceleraci téměř vůbec nezatáčí, proto se ujistěte, že máte před sebou dost místa. V tomto místě zpomalte. Auto se může poškodit větším dopadem na vozovku, v horším případě se můžete převrátit. Pojď. Pojď. CO?! Hej. Ok, tak tohle to není. Odtud už je to samá rovinka. Pozor na auta přijíždějící z obou stran a jste za vodou. Odměnou vám je samotný Crazy Horse. A můžete se vrátit do Salaryho baru pro další úkol. Donesl se mi, že se ve městě objevil můj bývalý společník. Chceš si se dozvědět víc, najdi v centru obří pohár a vyjdeš se od něj na západ. Herbert Baskerville. Dobrá tedy. Obří pohár. Vidíme zde. Toto je diner, ve kterém v příběhu naháníte Serge Morella. Nachází se přímo tady. A od něj na západ, tudíž na mapě doleva. A zde slyšíme zvonící budku. Nyní máte na klasickou obtížnost 6 minut dostat se do banky, prostřílet se do trezoru a odnést z něj tělo bývalého společníka Herberta Baskervilla a naložit ho do dodávky, která stojí za bankou. Času na tohle je dost i na klasickou obtížnost.
Musíte se ovšem dát pozor, aby vás přitom nezastřelili. Při vstupu do banky postřílejte strážné v hale. Bacha na několik strážných ve druhém patře. Myslím, že jsou dva nebo tři. Přiblíží se k vám po schodech zprava a zleva. Ve finále můžete ignorovat a proběhnout dveřmi tady za přepážky a dolů po schodech do trezoru. Zde je schovaná lékárnička, pokud byste ji potřebovali. Bacha na strážného u bezpečnostních schránek. Otevřete trezor a najděte bývalého kolegu. Zde můžete vzít zlatou brokovnici. Já preferuju Thompsona. Popadněte jeho mrtvolu a vydejte se ze sejfu ven. U rámu u prvního stolu mrtvolu ovšem puste na zem a schovejte se, nejelikož do sejfu přiběhnou policisté. Ty musíte postřílet. Až na vás lidi přestanou řvát a střílet, opět popadněte mrtvolu a prosprintujte to dozadu bočním dveřím. Tady už na vás žádné nebezpečí nečeká. Doběhněte k dodávce a mise splněná. Odměnou za touto misi je vám zlatá brokovnice a kostým klauna, kterého jste právě odnesli. Nechvalně známé elektrické auto. Drahý příteli, právě pracuji na něčem opravdu speciální. Moje laboratoř se nachází u Fajerské přehrady, blablabla, pojď sem, vyzkoušej to. A telefonní budka se nachází zde, u Power Stationu u přehrady. Vidím, že jsi tě zmocnila zvědavost. Rád bych, abys můj malý ten otestoval. Blá, samozřejmě. Máte časový limit? Nepěknou dráhu?
a elektrický auto, který si občas dělá, co chce. Tady vám poradím, abyste se koukali na celý tohle video a zapamatovali si trasu tak, jak má být, protože to vám později pomůže při správném zatáčení. Tak, tady si dejte pozor na první skokánek, na který musíte najet perfektně rovně, jinak vám toto auto při přistání vyhodí někam do prdele. Tak, tady vyjďte na serpentiny, ale pozor na protitankové keře. Jsou po stranách silnice a můžou vás vyhodit přímo do příkopu. Obzvlášť tady v té sekci. Pozor. Tak, tady to můžete trochu rozpálit, ale tamhle u křižovatky zpomalte a točte to doleva. Pokud možno si co nejvíc zkraťte cestu. Tady bacha na auto hrezavé v příkopu a zpomalte, až budete vyjíždět tady na tu polní cestu. Jak vidíte, je dost hrbolatá a auto je na ní nestabilní. Tady ty hroudy, ty se nepokoušíte přeskočit, ty musíte obět, protože pokud je přeskočíte, rozmlátíte se do sraček. Tak, zde to opět můžete trochu rozpálit, protože následuje rovinka. Pak pravotočivá 90 stupňová zatáčka, tudíž tady brzdit a už se připojit na normální silnici. Tady klidně vy zpomalte, hlavně ať nevyletíte do trávy. Tady následuje taky kratší rovinka, takže tady to můžete rozpálit, co toto auto dovede. Ovšem pozor, tady pod mostem je další skokánek a na něj musíte najít trochu šikmo, tak jako to předvádím já. Pokud pojedete přímo rovně, rozsekáte se o jeden z těch telegrafních sloupů. Tak, tady můžete přidat, ale tady nahoře už brzdit, protože se blíží silná zatáčka a nepříjemné sloupy. Tak zde za tou boudou to můžete střihnout doprava na polní cestu a zkrátit si to. Pozor na barikády na této cestě a hlavně na stopku, která se nedá porazit. Tady doporučuje mnohem pomalej, protože auto je na této vozovce extrémně nestabilní. Tak tady až budete skákat skrz tu chajdu, tak hodně zpomalte. Musíte hnedka po dopadu zatáčet. Jak vidíte, ani mně se to ne vždycky povede. Jak jsem říkal, polní cesta hrozně nestabilní. Naštěstí časový limit vám umožňuje udělat dvě nebo tři takovéhle menší chyby, pokud se dokážete opět včas rozjet. Tak, tady nás čeká velká rovinka až na přehradu, tudíž jakmile dojedete na asfalt, můžete to rozpálit o trochu víc. Ta přehrada je stočená, takže tady vás čeká pravotočivá zatáčka. A nemusíte hnedka vyletět do mantinelu. Tak, tady opět můžete šlápnout na plyn, ale na konci přehrady začít brzdit, protože vás čeká další pravotočivá zatáčka. Tak, tady opět můžete trochu zrychlit, ale pozor, za chvíli vás čeká zatáčka doleva na hlavní křižovatce.
Možná nemusíte to prát úplně na plný kotel, protože vozovka se přece jenom trochu kroutí. Tak, zde doleva. Opět to můžete rozjet, drží se rovinka. Ale tady pozor. Tady bude skokánek, ale je to chyták, protože bublina, kterou máte projet, je hnedka vedle něho. Ta není ve vzduchu, tudíž po něm nesmíte skočit, musíte to projet takhle těsně, jako jsem to udělal já. Ty čuráci! Tady to strhněte doprava přes pole a na silnici, která vede dole. Tak, už se blížíme do cílové rovinky, dalo by se říct. Stačí tady jet a tady odbočit k jednomu ranči z nějakých důvodů, nevím proč. Sjet a zařadit se tady na tu polní cestu a dojet k rozpadlému kostelu, kde je finální bod, kde máte auto už jenom zaparkovat. Hotovo, dokončili jste elektrizující divočinu. A tato elektrizující divočina na kole, kterou jste právě jeli, je vaší odměnou. OK, mise Anton Špalec Ostrostřelec. Tahle mise je jednoduchá v principu. Doběhnete na dvě místa, nenecháte pár ošklivých pánů rozstřílet nákle jak tím, že jim na dálku zpřeházíte myšlenky. Na klasik je tady ale taková vtipná věc. Změnu pozice musíte stihnout na vteřinu přesně. Časové limity jsou napnuté těsněji než legíny na feministce. Doslova nemáte vteřinu na zbyt. Okamžitě jak začne mise, sprintujte na jeřáb. Mezerníkem chytněte žebřík. Pak druhej, zaklikněte zakrytí a vemte pušku. Následuje několik vln nepřátel, které zezadu kryjí dva snajpři. Až zbyde posledních pár nešťastníků s nepoškozeným čelem, připravte se sprintovat na druhou lokaci. Časomíra vám začne v momentě, kdy poslední člověk umře. Opět postřílete všechny lidi, kteří měli tu smůlu, že se ocitli na špatné straně vašeho puškohledu a mise je hotová. Odměnou vám je... už ani nevím co. Nejspíš nějaký kostým. Další! Thank you.
Ach ano, jedna z mála misí Mafy, ve které nemusíte řídit. Telefonní budka se nachází před nadzemním parkovištěm v Central Islandu. Konkrétně na mapě nad písmenem N ve slově Central. Na misi dostanete zlatý Thompson s větší zásobníkem a neomezenou municí. V této misi není nic moc co poradit, akorát na klasik zůstaňte v autě, pokud to není nezbytné. Nepřátelé mají náhodnou mušku a nemůžete se vyléčit. Až za vámi pojede auto, vykoukněte, vysypte do něj klidně celý zásobník a schovejte se zpátky. Doporučuji nejdřív sejmout ty týpky, co se vyklánějí, a pak až mířit na řidiče. Ono to sice láká, ale řidič se špatně trefuje a nemůžete riskovat, že vás ti dva chápři se samopalama trefí a zmalují vám fasádu. Největší terno je na Central Islandu. Až auto odejde do downtownu, jste prakticky za vodou. Ale i tak bacha na pronásledující vozy. Prostě střílejte na ta stejná auta, jako ve kterém teď jedete. Blízko, já to vím.
Řidič zastaví, vykopne vás, naštěstí vám nechá Thompson a mise je hotová. Next! Teď následuje mise v Chinatownu, přesně zde, která by se dala shrnout, no, nechám to říct Dennise Hoppera. There's a bomb on a bus. Once the bus goes 30 miles an hour, the bomb is armed. If it drops below 30, it blows up. What do you do? What do you do? Sedněte do auta a autobus chyťte. Stačí k němu přijet blízko a dát F. To vás hodí za volant. Následuje trasu jako já a máte vyhráno.
Po vypršení časového limitu vás hra hodí zpět v busce a dostanete kostým mechanika. Další, prosím. V této misi náš drahý přítel na telefonu podminoval několik aut. Jenže zjistil, že ty bomby dal do špatných vozidel. No, každému se to stalo aspoň jednou. Ne? Jenom já? Okay. Každopádně, je to na vás, abyste se těch aut zbavili jedinou logickou cestou. Hodili je do řeky. Začněte tím nejvzdálenějším autem a hoďte ho do vody pomocí rampy u Bertlona autoservisu. Před rampou lehce zpomalte, ať můžete vyskočit. Ušetří vám to dost času. Poté popadněte nové auto a jděte další káře a celý postup dvakrát opakujte. Pozor, ujistěte se, že auto zaletí opravdu daleko do řeky. Občas se stane, že se jeho potopení špatně registruje a mise tím pádem nejde splnit.
Po potopení posledního auta dostanete kostým, už fakt nevím jaký, a hurá na další misi. Tak. Další mise na vás čeká u Salaryho skladiště v Hobokenu. Pán Baskerville má rozbité auto, které když odvezeme k mechanikovi, tak si ho můžeme nechat. Očividně není schopný přijít na to, že mu někdo vrazil do nádrže šroubovák. Proto stará Betty chlastá jak Churchill při snídani. Nasedněte do auta a vydejte se k nejbližší benzínce, která je přímo před vámi. Zaparkujte, mise je splněná a auto je vaše. Ale přijde mi nějaký povědomí, jako bych ho už někdy viděl. Další misi si může pan Baskerville strčit do prdele a očuchat. Chce po vás otestovat jeho nový vynález, skurvenou debilní kretenskou motorku. Mise je na piču už od instrukcí, budka totiž není na jihu Holbrooku, ale na jih od Holbrooku. Tudíž na kraji Oakwoodu, jak vidíte na mapě. To jen abyste tu budku nehledali někde úplně jinde jako největší idioti, jako třeba já. Yeah.
Dám vám pár rad a nechám vás zhlédnout záznam mojí jízdy. Čeká vás několik skokánků, které vám byl čert dluže. Hned na ten první musíte najít velice přesně, proto sledujte mě, až se k tomu dostanu. Ty další pak nejsou moc lepší. Hra po vás dále chce, abyste projeli několika úzkými uličkami. To jakž tak jde. A přes schodiště oběma směry. Pokud pojedete do schodu, rozhodně zpomalte, jinak si Tommy nabije držku. Pokud ze schodu, pozor, ať dopadnete dobře a nesklouznete se do sloupu. A nakonec, pozor na lidi. Mohu vás vyhodit ze silnice, když je srazíte napřímo. To je vše. Uvidíme se u konce mise. Teď sledujte, jak se to dělá.
Tak, tím pádem je testovací jízda motorky skončena a já už ji nechci nikdy vidět. Pan Baskerville si klidně může nechat. V této misi po nás Herbert chce vyměnit 4 formule rozmístěné po mapě. První máte odvést do Beach Hillu, druhou na venkov, třetí do Chinatownu a z poslední se vrátit zpět do Oakwoodu. Časové limity jsou splnitelné, pokud jdete bez nehod a bez deště a ve dne. Ne jako jistá tvář českého Twitche. Vylez to! Tohle nejde hrát, bráčko. Tohle nejde hrát, tohle fakt nejde hrát, tohle nejde hrát, tohle prostě nejde hrát, tohle nejde hrát, kámo, to nejde hrát. Já se vám nedostanu kvůli křoví. Ty píčo! Z tohoto formulí nesledujte předem určenou trasu. Je lepší jet z North Pointu přes most do Chinatownu a odtamtud až na venkov, jako to vidíte zde. Čeká vás sice horší cesta, je to ale blíž. Měli byste se ke třetí formuli dostat se 40-vteřinovým náskokem.
Z tohoto formulí se napojte na silnici na sever od Vily a pak tovalte na plný kotel do Chinatownu. Pozor na auta a lampy. On... To je mr... S poslední formulí to buďte připraveni valit na plný koule. Máte jen 2 minuty dostat se přes celé město. Doporučuji se vydat přes Terranova Bridge, na první křižovatce to strhnout podél řeky na jih, jet až dolů do downtownu, tam to stočí na východ, kolem dineru, kde byl Sergio, a přes vedlejší cesty do Oakwoodu k Fitovu.
Mise splněna s krásnou rezervou několika vteřin a jedna z formulí, kterou jste teď jeli, je vaše. Blížíme se do finále. Ufouni. Ano, jaký Schirmer napověděl, v této misi půjde o ufony. Než ji začnete, musíte změnit herní dobu na noc pomocí obrazu Saliryho baru. Poté se vydejte k tramvajové točně ve Works Quarter a připravte si rychlé auto. Já doporučuji Crazy Horse, pokud jste se ho za tu dobu naučili ovládat. Teď, mimozemštění budou chtít na třech místech po městě unést člověka. V tom jim musíte zabránit. Tím, že jim střelíte do talíře, protože při unášení mají vypnuté štíty. Nemá cenu UFO sledovat. Prostě jděte na tři místa unosu, které vám tady ukážu. První, jak jste si mohli všimnout, je hnedka u budky. Druhé je před Moltnovým divadlem na Central Island, kde naháníte Morela. Třetí je jednu ulici před kostelem svatého Michala v downtownu. Poslední je pak u prostřed Beach Hill. Tím pádem jsou 4, ne 3.
Po tomto únosu se vydejte na jich k majáku. Po chvíli vám naskočí časový limit, kterým se nenechte zmást. Času máte habaděj. Musíte se probít ke generátoru štítu přes mimozemské poskoky. Tato část mise je dost frustrující. Pokud umřete, hrajete to celé znova. Nepřátelé se schovávají za trávou a keři, skrz které nevidíte. Hází granáty a molotovy, čekají za zdmi a podobně. Velice opatrně se pohybujte vpřed. Zničte štít generátoru, ta generátor štítu, střelte do talíře, ten se zřítí a my se u konce. Ha, to je divný. Co to je za muže v černém? Ufouni! Ano, jak již Rim napověděl, v této misi půjde o ufony. Užas! Velké finále! Herbert Baskerville je připraven se s námi setkat. Rituál, teda jeho dar, je hotov. Stačí se stavit u budky v Malé Itálii.
Váš poslední úkol je zabít Herberta a ačkoliv on to sám chce, rozhodně vám to neulečí. Musíte ho pronásledovat v jeho rychlém autě, které se dá ukrást pro Lukase Bertoneho, by the way, taktéž na to mám video na kanále. Pokud tuto misi hrajete hned po ufonech, tak dejte pozor, aby vám nedošel benzín jako mě. Baskerville zastaví u loděnice. Musíte se probít skrz jeho manšaft až k němu a vpálit mu kulku do hlavy. Jakmile se tak stane, je konec a užijte si svoji odměnu. Tohle si pamatuju, jo? Profesionální řidič, ale to se ještě dá zachránit.
Hlavně tady je to nebezpečný na té polňačce, protože přesně tohle co se stane. Dobře. Ty do další kompilace, ne? Ty, ale tak do píči už, kurva. Dobře. A už začíná meme review Agrola. Pičo, kurva. Tak prostě jak vám, že jo, to co vyrobíte. A kurva, tohle to bude blbý, tohle to bude blbý. Dobře, to se mi ještě nepovedlo, Honsto. Tak, ale už tak. Tudy? Přesně. Teď se nám pojede líp, nemám kapotu, to je extra zátěž. A už zas... Piči, kurva. A ten náklad jak zůstal tamhle. Ty vole. Idioti. Radím vám sejmout nejdřív ty střelce s velkýma zbraněma a pak až řidiče. Protože když ty střelce necháte bejt, tak vás zajebou. A to, jak se tady furt otáčí ta kamera, to mi taky nehorázně sere. Jo, a jsem mrtvej. Třeba jako takhle. Jeď! Nejnovější vydání Lost Heaven Tribune. Tom, kde já už tohle auto viděl? No, jsem už se to rád dojet v pohodě. Aha, nedá, protože se to buglo. Hoži, ty ono se to seklo. Fajn, dobrý, ono se... To auto se regulárně bugnulo. Jeď, kurva, jeď! Já ten největší kek, to musí toto projet tady teď. Tyva, a jak už kurva. Aha, to možná ještě půjde.
Mhm. Ty vole. Ty vole, ale ty pitomej sloupek malej. Tudy. Tady se ještě vysekat, samozřejmě. A tu motorku šprajsnout, tvé to mě poser. Ty vole! Au. Au, au. A to se jsem posral. To je taková... Víte co, já už na to fakt seru, ty vole. To ani došel benzín. To si dělá, ty vole. Mně dojde benzín. Ty vole, ne! Teď mám sice plnou, ale jako ukazujeme to plnou, ale furt mám prázdnou, protože to... Vůbec nejde. Come get some.